Dámy a pánové, já vás zde opět vítám a dnes se společně podíváme na případ záhadného zmizení Molly Bish. Jedná se opět o divácký typ, tak moc děkuji. Jako vždy připomínám svůj Instagramový účet a odběr mého kanálu. Předem moc děkuji a pojďme na to. Molly N. Bish se narodila 2. srpna 1983. Měla blond vlasy a studánkově modré oči. Jejím rodným městem byl Detroit v Michiganu, ale již ve velmi útlém věku se její rodiče, John a Medjay Bishovi, přestěhovali společně s dětmi do Warrenu v Massachusetts. Důvodem bylo to, že v jejich okolí docházelo ke kulminaci kriminality. Rodinu přesvědčil hlavně případ, kdy jedna mladá žena ze sousedství zmizela při své cestě z práce a o několik dní později byla nalezena, tedy její ostatky, vykazující násilnou smrt. Matka Molly Medžaj se o své děti bála a myslela si, že pokud najdou nějaké poklidnější a menší město, bude mít jistotu, že její děti vyrostou v bezpečném a klidném prostředí, které je pro malé děti mnohem vhodnější než centrum Detroitu. Bohužel se snad víc mílit nemohla, a spečetila tak osud její dcery Molly. Abych ale nepředbíhala, jejich rodinná idylka ve Vorenu jim vydržela ještě dalších 15 let po přistěhování. Když Molly oslavila své šestnáctiny, povedlo se jí získat certifikát potřebný pro plavčíky a následně vysněné místo jako plavčice v Comins Pond. Její sestra Heather Bish se k tomu vyjádřila takto. Molly měla velkou radost, když certifikát získala, a byla na něj velmi hrdá. Také Molly jen starší bratr svého času dělal plavčíka a ona vždy chtěla jít v jeho stopách, protože k bratrovi vzlížela. Comins Pond je oblíbené, ale poněkud izolované místo, obklopené nepropustnými lesy. Dne 27. července 2000 odvezla Medžaj svoji dceru do nové práce, dala jí oběd, kdyby měla hlad a odjela domů. Bohužel o tři hodiny později obdržela telefonát, ve kterém jí místní policista oznámil, že dostal hlášení od návštěvníků, že v Cominspond se delší dobu nenachází žádný plavčík, který by měl místo nepřetržitě monitorovat. Medžaj neváhala a okamžitě na místo dojela, aby zjistila, co se s její dcerou děje. Takové nezodpovědné chování se jí nepodobalo. Při průzkumu okolo dceři na stanoviště Našla její žabky, židly, netknutý oběd a lékárničku. Tu měli plavčíci k dispozici, kdyby se někomu z návštěvníků něco stalo. Pomoli nebylo vidu a ani slechu. Přivolaní policisté místo podrobně proskoumali, prohledali vodní plochu a také pročesávali lesy v okolí. Nenašli ale žádné známky boje a ani žádné další důkazy, které by vnesly trochu světla do této záhady. Všichni zúčastnění byli přesvědčeni, že někdo vylákal moli opodál, například právě kvůli pomoci nebo smyšlenému zranění, a následně ji unesl. Stejné přesvědčení jako vyšetřovatelé sdíleli i moliny rodiče, protože věděli, že dcera by pomoc nikomu neodmítla, pokud by o to byla požádána. Medžaj dokonce věří, že se s únoscem dcery střetla den před incidentem, kdy také vezla moly na místo letní brigády. Zahlédla velmi podezřelého muže, který seděl ve svém bílém autě a kouřil. Když se prý jejich pohledy setkaly, běhal Medža jim ráz po zádech a z dotečného muže vycítila něco zlověstného. Vypověděla, že čekala, dokud neodjede, aby měla jistotu, že bude dcera v bezpečí. Den poté ho tam ale již nezaregistrovala, tak nad tím víc nepřemýšlela. Bohužel ho ale na místě ten den před molíným nástupem na směnu viděl řidič dodávky a pozorování podezřelého muže hlásilo i několik dalších svědků u blízkého hřbitova. Rodiče moly se ale zmizením dcery nenechali zlomit a okamžitě se aktivně zapojili do hledání. Vytvořili webové stránky, kam přidávali veškeré informace o Molly a jejím zmizení a také vytvořili řetězový e-mail, který dostalo více než 30 tisíc uživatelů. Přes všechny snahy případ nikam nepostupoval a tak se medžaj v zoufalství rozhodla kontaktovat Jean Boylan. Ta je slavnou specialistkou na identifikaci osob, která začala svou kariéru až poté, co vystudovala obor psychologie. Byla jedna z průkopnic, která místo strohých, chladných otázek vyšetřovatelů pokládala i ty osobní a snažila se s obětmi navazovat přátelský vztah, aby se nebáli mluvit. To často vedlo k tomu, že se svědek zločinu uvolnil a dokázal popsat detaily, které by jinak zůstaly skryté v jeho mysli. Její věhlas rostl, až se vypracovala na jednu z nejlepších v oboru byla žádána nejen ve Spojených státech, ale například v Číně či Japonsku a svého času učila v Rusku. O své kariéře napsala knihu s názvem Portréty viny, která byla přeložena do několika jazyků. Nyní se ale vraťme k Jeaníně úloze v případu Molly Jelikož byla džín laskavá, proč by zoufalé matky ji nenechaly chladnou a společně s Medjay se sešly ve Vorenu v jednom místním penzionu, kde si devět hodin povídali a až poté se pustili do práce. Mejaj detailně popsala muže, o kterém byla přesvědčena, že ji připravil o dceru. Bohužel i přes toto úsilí se nedařilo najít žádná další vodítka, která by napomohla najít moly nebo muže z kompozitu umělkyně. Podezřelému bylo zhruba kolem 50 let, měl hnědé vlasy a hnědé oči. Policie pracovala naplno a dokonce prověřila veškeré sexuální delikventy, kteří se v době zmizení moly nacházeli v okolí. Ale ani to nikam nevedlo. Nakonec se případ Molly dostal i do celostátního vysílání v několika pořadech, které se věnovaly podobným zločinům v naději, že se přeci někdo ozve se zajímavou informací. Ale stále nic. Tedy až do června roku 2003. Tři roky poté, co Molly bez stopy zmizela, byla nalezena necelých 10 kilometrů od místa, kde byla naposledy viděna. Jednalo se o místo zvané Whisky Hill v lesích Palmer. Nedaleko jejich ostatků se nacházely i plavky, které měla na sobě v době zmizení. Protože na místě ležela dlouho, příroda již udělala své a nešlo určit přesnou příčinu smrti. Pokud se na místě nálezu nacházely významné stopy, tak byly nenávratně zničeny. Veškeré ukazatele nasvědčovaly, že se rozhodně nejednalo o nehodu. Do dnešních dní stále funguje linka, kam mohou lidé volat své typy a informace vedoucí k vrahovi. Osoba, která by napomohla dopadení, bude odměněna částkou 100 000 dolarů, což je v přepočtu něco málo přes 2 miliony korun. Rodina Biš si také najela soukromého detektiva, který policii inicioval některé podezřelé násilníky a nyní se společně podíváme na několik z nich. Prvním je Robert Bruno. Ten byl zadržen poté, co se pokusil napadnout běžkyni v Brimfieldu. Ten se nachází pár kilometrů od vorenu. Podobal se i skice vytvořené ve spolupráci Magi Jean. Nic více mu ale dokázat nepodařilo a s velkou pravděpodobností to on nebyl. Dalším je usvědčený vrah rodny Stengler, protože v době zmizení Molly bydlel ve stejné oblasti. Dále také stejně jako Molly absolvoval kurz potřebný pro plavčíky, kde ji mohl klidně potkat. Stejně jako ve městě, kde Molly čekávala na otce, než skončí ve své práci. Stengor se netajil ani tím, že komins spontrát navštěvoval, a dokonce chodil na túry a lov po okolních lesích, kde byla později Molly nalezena. Jeho přítelkyně, Crystal Morrisová, se zmínila, že se Stengler nejspíš podílal na mnoha nevyjasněných vraždách po celém Massachusetts. Bohužel víc už k tomu neřekla a ani neřekne, protože ji Stengler v návalu vzteku usmrtil a nyní si za tento zločin odpikává trest ve věznici. Co je zajímavé, že i se nápadně podobal muži ze skici Jean a mnozí si myslí, že on je tím vrahem, který si Molly vyhlédl. Tuto domněnku sdílí i někteří vyšetřovatelé, kteří přinesli fotku Molly k němu do vězení. Údajně byl nervózní, na fotku se nechtěl podívat a odstrčeli stranou. V roce 2011 se v hledáčku policie objevil další sexuální delikvent jménem Gerald Batistony. Opět se podobal muži z kompozitu a stejně jako Stengl pravidelně navštěvoval oblast, ve které se našla Molly. Dokonce poblíž vodní plochy Comins Pond žila jedna z jeho obětí, kterou sexuálně napadl. Tento delikvent zemřel v roce 2014. Až do roku 2017 policie nezveřejnila žádné nové důkazy nebo podezřelé. V roce 2017 ale vyšetřovatelé potvrdili, že obdrželi věrohodnou informaci, která by je mohla navést k nalezení auta, ve které měla být Molly unesena. Jednalo se o oblast West Brookfield, kde by toto auto mělo být pohřbeno pod zemí. Vyšetřovatelé pomocí podzemního radaru vytypovali čtyři oblasti zájmu. Osoba, které patřil tento kemp, také vlastnila bílý Buick Lesabre, který odpovídal popisu Mejaj, molejiny je matky. Jeden anonymní svědek následně potvrdil, že majitel tohoto kempu se mu den po zmizení Molly svěřil, že musel být celou noc v lese a že se stalo něco hrozného. Svědek údajně v obličeji tohoto podezřelého viděl škrábance, kterému mohla způsobit moly bojující o život. Tento bezejmený podezřelý ale veškerá obvinění odmítl a svědka označil za lháře. Policie následně nezveřejnila žádné informace, jestli byl muž vyloučen z vyšetřování nebo stále pracuje s možností, že se jednalo o vraha moly. Nevyjádřila se ani k průzkumu oblasti West Brookfield, takže nikdo netuší, zda tam vůbec bylo něco objeveno. Jediné, co se dá dohledat, že v roce 2019 díky pokroku v práci s důkazy, specialisté na popud soukromého detektiva rodiny Bish opět začali zkoumat odebrané vzorky z moly na případu a pokoušeli se získat profil DNA pachatele. A nakonec tady máme úplně nejčerstvějšího podezřelého, kterým je Francis Sumner, kterému se říkalo Frank. Jednalo se o muže s více než 20 stránkovým trestním rejstříkem. V průběhu let obdržela policie několik typů k této osobě a teprve nedávno, přesněji v roce 2021, se jim podařilo některé tyto typy ověřit a následně potvrdit. Ani Sumner není žádné nevyňátko a již byl odsouzen za únos a znásilnění mladé ženy, která přišla do jeho autoservisu v roce 1981. V roce 1998 byl podmínečně propuštěn z vězení, což bylo pouhé dva roky předtím, než zmizela Molly Bish. Tento muž v oblasti Spencer, Leicester a Wester, tedy nedaleko od místa, kde byla Molly viděna naposledy. Tento násilník byl v roce 2016 nalezen ve svém domě mrtvý. Nebyl nikdy vyslýchán a ani obviněn ve spojitosti s molijným zmizením. Na závěr nesmím zapomenout zmínit, že s tímto případem je spojován i další případ a to zmizení teprve desetiletého Lepiárnen. Ta byla unesena v lednu roku 1993 při návštěvě svých prarodičů ve Stabridge. A zpočátku policie zvažovala, zda oba případy Molly a Holly spolu nesouvisí. Holly byla na návštěvě jak s rodiči, tak s jejím bratrem a jelikož soused prarodičů měl doma štěňata, děti nedali jinak, než je musí vidět a vydali se tam bez doprovodu. Zpět do domu prarodičů se vrátil jen Holly jen bratr. Dohledání se pustila policie okamžitě, a to ve spolupráci s rodinou. Nakonec byla u hlavní silnice nalezena bota, která byla identifikována jako holijina. Přes veškerou snahu zúčastněných a rodiny byla holy nalezena lovci o dva měsíce později bez známek života. Přesněji se jednalo o oblast Brimfieldu. Vyšetřování se táhlo dlouhých devatenáct let. Nejstátní prokurátor obkresu Hampton Mark Mastoriany oznámil, že díky forenzním důkazům se povedlo tento čin spojit s mladíkem jménem David Puliot, který zemřel v pouhých 22 letech. Jediný, kdo přišel s novou informací, byla televizní stanice Western Mass News ve Springfieldu. Ta vyspovídala holinu se střenici Lee Jolinovou, která prozradila, že tělo tohoto muže bylo exumováno a že vyšetřovatelé v rakvi hledali jistý dopis. Ten se v rakvi skutečně nacházel, ale byl silně poškozen vodou. Taková zajímavost nakonec, tehdy desetiletá Molly Bish v době zmizení holy, napsala její rodině dopis, kde vyjadřovala soustrast nad jejich ztrátou a lítost, aniž by tušila, že její osud bude o několik let později stejný. I když smrt Cery byla pro Mollyinu rodinu velká rána, v roce 2004 Medjay a John Bish založili The Molly Bish Center and Foundation ve spolupráci s Ana Maria College. Já vám děkuji za pozornost a určitě mi napište, jaký z podezřelých vás zaujal natolik, že ho považujete za možného vraha. Budu se na vás těšit u dalšího případu. Vaše královna zločinu.